Ahoj, já jsem Filiman z kanálu Gentle Nerds a vítám vás u začátku nové série na hru The Dark Pictures Anthology, Men of Medan. Nebo Maiden? Medan? Medan? To je jedno, jdeme na to. Několik slov na úvod, než začneme. Tuhle hru jsem si vybral, protože mám rád příběhovky, ale nemám rád strašidelné věci. A je úplně jedno, jestli je to film, seriál, hra. Takže tohle je vlastně taková zajímavá kombinace, na kterou se na jednu stranu těším, ale na druhou stranu se asi budu bát a budu se za to maličko nesnášet. Jak vidíte, tak máme český titulky, český dubbing jako Gothic to bohužel nemá. A poslední věc, tohle je poprvé, co natáčím takhle na kameru, takže pokud budu občas čumět jako debil, tak to je ten důvod. Tak jo, tak se do toho pustíme, já tady dám hrát sám, protože nemám kamarády, smutná pravda. A dáme si tady nový příběh. A dáme si tady asi střední obtížnost. Jak je vidět, jsou tady už udělaný dva sloty v tom prvním, tak to bylo, když jsem to testoval, pouze jak ta hra pojede, jak mi to bude fungovat. A ten druhý slot je bohužel taková smutná příhoda a to je to, že tohle video natáčím už na druhý pokus a u prvního pokusu se mi nenatáčel zvuk. Takže to bylo velice smutné. My si dáme nový slot a jdeme na to. Men of Medan. Tak to vůbec není strašidelná hudba. Proč by si to tam pouštěli vůbec takovou hudbu? No, kdybych nevěděl, že to má být strašidelný, tak tohle, jako, nesou tam nějaký rakve vojáků, to si myslím, že se asi běžně dělá, když voják zahyne někde v cizí zemi, že ho odvezou zpátky. Aspoň teda myslím, nevím. Tak, máme po druhé světové válce. To jsem si ani nevšiml, když jsem to zkoušel. Alrighty, Buster. We better mosey on back to the ship. Hoši jsou trochu navátý už. Stop the presses. What? Looks like old Charlie Charming's got a little business to attend to. 你能搏斗吗, 勇士? Can I fight? Hey. To je zajímavý, že umí čínsky. To by mě zajímalo, kde se to naučil. Gonna find out my future. Let's have it. What's in store for me, Pop? 你对这些牌... dědula? 有疑问吗? Tak jo. Já se u těchto her k tomu vždycky snažím přistupovat tak, jak bych se já zachoval na jejich místě. Takže hádám, že má teda týpek syna, takže já bych se stoprocentně zeptal na toho syna. Tak jo, já se zeptám na syna. Is he gonna grow up all right? Things gonna work out for him? Ne, bude mít pět rukou a nohou. Kámen z bambusu, dračí kámen. Tady je to asi jedno. Já si tady vyberu... Nevím, zkusím kámen z bambusu. Tak. Já vždycky, když se tam bude takhle jako nějak mluvit, nebo nějaká důležitá scéna, tak se budu snažit do toho zas tak moc nevstupovat, zas tak moc do toho nemluvit. Abychom si všichni užili ten příběh. Včetně mě. Tak jo. Co tam máme?
No, OK. It looks like a fish? Vypadá to jako nějaký delfín nebo tak něco. Tak to asi není úplně fajn. Death. Wait, what? What does that mean? Hey, what does that mean? What the hell, man? Hey, bud. Let me get a go at it. Oh yeah? You think you got the stuff? 你能比你的朋友打得更好吗，勇士？ Fight? Tak jo. Sure. Let me another quarter. Opět, jak je možný, že jí rozumějí, to umějí čínsky? I'll give it a whirl. Tak jo. Tak tohle je docela easy. Možná jsem si měl vybrat tu těžší obtížnost, možná by to bylo zábavný. Ale zase nechci, aby jako mi ty všechny postavy pocípaly, to by zase bylo na hovno. A teď já se umím být. A zase uhybání. To jsem ale nestih. Tak co, stačí? Nice, hotovo. Yeah. Looks like I'm the karate master now. Wouldn't you know it? 为什么我在这个白痴上浪费时间? Hey, Chuck, we better get back to the ship. We don't want to get stranded. Come on, man, just let me ask another question. We really need to get back. Tak jo, jdeme zpátky. Že by další rakev? Ale ta na sobě má nějakou lepku. To asi nebude obyčejný voják. Fakt se mi líbí, jak je to jako takový interaktivní film, lomeno hra. To je super a má to fakt pěknou grafiku. Fakt to vypadá moc pěkně. Tak jo, hoši jsou navátý. Jdu zpátky na loď. Hey man. Hey, where's my 50 cents? 50 cents? What 50 cents? Come on, man. Hey. Buzz off. Buddy. Nobody pushes me around. Tak ten ho pěkně uzemnil. In my medical opinion, these men appear to be drunk off their rear ends. Get this one to the medical room. Throw the other in the brig. And keep him there. To je nesympatický idiot, ten velitel, nebo kdo to je. A odplouváme. Asi není úplně fajn. Teď se ho vytýká nějaký hnus. Stejně vzniknul flash, taky ho zasáhl blesk, ale pochybuju, že z té bedny vyleze flash. You know, this is
bylo zvláštní, to by mě zajímalo, o co tam šlo. Tak jo, a konečně se můžeme hejbat. Tak tady máme nějaký obrázek. Tak se ho můžeme otočit a to je ten jeho syn, OK. Pro tátu. Vypadá v pohodě. Kluk, klučina. Tak jo, co máme tady? Aha. What the hell? No, to jako asi není úplně fajnový. Tak máme z něj klíč. Co ty? Ty mi asi už nic moc nepovíš, co? Vypadá to, že ne. Je tady ještě něco dalšího, co se může prozkoumat? Asi ne. Tak jo, tak jdeme ven. Jo. Já ještě jedna jediná věc, kterou o té hře vím, je, že pak tam budeme hrát za nějakou partu mladých lidí na lodi. Takže hádám, že to se asi bude potom odehrávat jakoby v naší době, v současnosti už. Get me out of here already. What the hell is going on out there? Heard aircraft and gunfire. Na to, že tam na něj vypadla mrtvola, tak je docela dost v klidu, týpek. What? In the sick bay. Something's wrong. Let's get out of here. Tak podíváme se do té jeho komnaty. No, komnaty, do té jeho cely, ne komnaty. Se sejfem bohužel nepohnu. Schválně, jestli se tam dá dostat, to by mě docela zajímalo. Já to ještě můžu otočit, že jo? 10 dnů vězení. To je za to, že se trochu opili a trochu se zmlátili. Nebo oni se ani nezmlátili, ten týpek, ten velitel nám dal bombu. Co je tady? Tak tady asi někdo zakop a bouchnul se hlavou o zeď. Taky není asi úplně fajn. A tady další psaníčko. Tak já jsem tady to bohužel už četl. Při tom prvním pokusu, kdy se mi nenahrával zvuk, takže si to můžete stopnout, pokud chcete. A já běžím dál. Vážně nevíte, jak moc mě to štve, jako. Ale i tak jsem se trochu lek. A husina stále funguje. Jo, ok, teď musím do tlukotu srdce tady klikat. Vím, že podobně to bylo i v Until Dawn, ale tam to bylo těžší, že jste nesměli pohnout ovladačem vůbec. Takže tady to je oproti tomu easy. Ale možná tam potom bude i ta druhá varianta. A nebo tady to bude těžší naopak. Že to třeba bude uší. Ty políčka. No, počkej, tady odteď jsem přišel, jo. No, počkat. Ne, tak tady odteď jsem nepřišel, ale tam mít stejně nemůžu.
A nebo ne, kecám, asi jsem odtamtať přišel. No, můj orientační smysl je totálně jako na dvě věci. Dobrá. Je fajn, že se i takhle kam. Tak podívám se sem. Nepodívám se sem. Za to jsem si totiž nadával, když jsem to zkoušel poprvé, že jsem tam nešel. Teď aspoň vím, že jsem o nic nepřišel. Hey, Charlie, help! Tak jo, jdeme drtit ten křížek. Oh, tam. Fuck no. Yeah, you said it. Fubar and that son. No. Tohle už týpek asi nerozchodí. To vypadá, že se tam postříleli navzájem některý ty vojáci. Sem jít nemůžu? Ne, tam jít nemůžu. God damn, another stiff? Oh, damn it, Buckley. Buckley. Last time I saw him in the mess hall, he was fit as a fiddle. Poor fucker. Ten vypadá, jako kdyby ho něco vystrašilo k smrti. Jo, musím jít teďka za dolů. Tak teď jsem se maličko leknul sám sebe, těch nohou, jak se tam objevily. Takový pohled, jako kdyby ze spoda, spod těch schodů něco číhalo. Ale nic tam není, nebo aspoň doufám, myslím, že tam nic není. Jo, takhle můžu běhat. Nebo běhat. No počkej, že by to byl nějak rychlejší. A jako asi jo, no. Tak sem se taky nedostanu, takže já jdu pomalu rychlejc zpátky. A jdeme za tím naším kámošem, jehož jméno si nepamatuju, bohužel. Tak. Počkat. Jo, takhle. Jsem se tam maličko zasekl to zábradlí. What the fuck? Chuck? You see that kid over there? Chuck? No. Jak to, že jsi ho neviděl? No nevím, co je horší, jestli vidět strašidelné věci, které nikdo nevidí, anebo jestli vidět strašidelné věci, které vidí každý. Co je podle vás horší? Já nevím. No asi jo, asi vím, asi horší je vidět věci, co nevidí ostatní. Protože to znamená, že jste prostě blázen. Charlie! Get over here. Tak tady hoši měli asi dost velkou kalbu. Ty obličeje jsou trošičku vtipný. Jako strašidelný, ale vtipný. Proč to vždycky musí být děti, malí děti? Na světě neexistuje nic strašidelnějšího než malý dítě. To je ten náš kámoš? Vždy byl za mnou, jak se tam dostal? Malý dítě.
malý zombie dítě. Tak já chci zkusit, když nic neudělám, co se stane. Ne. Shit. Tak to se úplně nepovedlo. Takže budeme sledovat asi další postavu na chviličku. Jo, tak to asi není úplně člověk. A tady máme toho velitele, co nás na začátku uzemnil. To je možná docela dobrý nápad, to bych asi možná taky zkusil použít. Když zbraně nefungují. Jo, tak to asi nebyl dobrý nápad. A jedeme intro. Won't you spare me over till another year? To je dobrý song, tyjo. Je hustý, že v některých těch dílech tak hrajou už i některý známější herci. I když v tomhle myslím, že nikoho z nich neznám. Hello. Ciao. And welcome to my repository. Hezká knihovna. Pohodová hudba. Aspoň to tam není strašidelný, jako na té lodi. I am the curator. The curator of stories. Stories of love and hate, greed and beauty, life and death. Stories such as this one. I'm here to record the story you choose to tell. You see, this tale is only part written, and the choices you make will complete it and determine whether the lives of those with whom you are interfering continue to flourish or whether they are... Tady se nám... Jak si rozbili titulky, to je nemilé. You see, we each make decisions according to our own moral compass.
and we have to live with those decisions or die by them. But you shouldn't fear death. It is, after all, inevitable. It is the tax one pays for having lived, and it comes, eventually, to everybody. Still, none of us want for it to come too soon, do we? To asi ne. As in life, the actions you take matter. The choices you make will affect others. I'll be keeping a close eye on your progress. It's not my place to interfere, but I might be persuaded to offer the occasional hint. There are pictures in this world that can show you some possible futures. If you can find them and study them, they may just help you to make better decisions. Or should I say, decisions that result in the outcomes you would prefer. That's all for the moment. No. We'll talk again soon enough. We'll have the opportunity to account for all the actions that you've taken, or whatever mess you've made. Tak jo, tak máme za sebou úvod. A teď se dostávám k části, kde už jsem to nehrál. Takže konečně tady to bude, hele, současnost. Tak to je super, tak je to současnost. Já musím trochu ubrat žvanění a soustředit se na tu hru. Beret, OK. Nevinný, vtipný. Duke of Milan. Alex, motivovaný. Think we got enough? If we run out, we can always call for backup. So, look. I've never been down there before. Down? The water? Diving? Or maybe you could show me how the pros do it. Are you serious? Yeah? I mean, are you serious you came out here without taking any lessons? Kind of, yeah. Takže oni se jdou potápět a on se nikdy nepotápěl. A já mám na to rozhodnutí omezený čas. Nejistě, je mi trapně, musel jsem pracovat, je mi trapně, já nevím! Tady to! Neměl jsem čas. Fair enough. Počkej, já se chci podívat, co je tady. Jo, tady máme jakoby vlastnosti té postavy, takže tohle je Brad. A asi se vždycky ukazuje ta, za kterou hraju v tu chvíli. A tady máme tajemství, to nemám tušení, co to je, to by mě docela, to jsem zvědavej, co to je. Kurs, to by mohlo být něco jako v Until Dawn, kde uvidím jakoby ty rozhodnutí, nějaký klíčový rozhodnutí. A máme tady ještě obrazy. Taky nemám tušení, co to je, ale jsem zvědavý, co to je. Tak jo. Whoa, careful. That dive cam is like super expensive. Look, bro, be cool. What? Julia and Conrad are, you know, how do I say it? Super fucking loaded. So? So don't sweat the little stuff, man. It's not cool. Don't make me regret letting you tag along. Nepříjemně, s lidmi to neumí. Já tam, že byl jsem asi pozvaný. Seriously? I thought I was invited. Julia wanted you to come along. For real? Julia? Yeah, man. She wanted you to come. And I wanted her to see how cool you are, which you're not. So be cool. Capiche? Mm-hmm. All right, amigo. Calvary's almost here. Cool. To zbytečně hrotěj, si myslím. Just... We knew medical school would be stressful, you know? Total shocker. And man, the long distance thing with Julia, it's been rough. Long distance, jo? No, jestli jsou od sebe jen dva týdny, tak to asi jako není žádná katastrofa, ne? It's been like 2 weeks. To by mohli dát. Huh? Yep. Right on cue. What? Conrad doesn't think we have enough beer. Ah. Hele, klesla mi asi obliba u Alexe, haha. I guess I keep these in an undisclosed location. Yeah. Hey, so can I get your input on something?
Yeah, what? Just, kind of a big thing I'm trying to make a decision about. About finishing med school? No, but it's just kind of a big life choice, you know? I don't know what's the right thing to do. Okay. Ale teď nevím, jako o čem popřemýšlet o tom s tím intelektem. Já nevím, opatrně. You sure you're ready? Give it some thought. Consider all the permutations. To bylo divný. Hey! Julia! Konrad, ten je mi nějaký povědomý, tenhle týpek. Maličko se ztrácím v těch jménech, ale to si snad stihnu zapamatovat. Oh. Okay, tihle dva jsou spolu. Connie, this is Alex. Hey, what's up, man? Conrad. Watch it, sis. Lady killer, right here. Good to finally meet you, Conrad. This is Brad, by the way, my little bro. Hey. Bradley! Takový jsou bráchové, aha, okay. I already know you, I've heard so much about you. Yeah, likewise. Miss me? Hey, man. Want to crack a cold one with me? Every second. That's a lot of seconds, cowboy. I mean, I would have gone with minutes. Pivíčko, jo? Jo, tak asi jako jo. Dáme si pivo? Yeah. Cool. Tight. I love beer. No, to nezvěl moc přesvědčivě. Right on, Radical. I like the cut of your ship. It's jib. Don't ruin it. You ever do any diving before? Tako nevidím důvod, proč bych měl lhát. Takže já prostě řeknu, že ne. No, actually. Never done it before. Water virgin. Nice. Hey, we're gonna pop your cherry together. I'm gonna be gentle. Tak ještě někdo další. Where's the old crust bucket skipper anyhow? Fliss. Jo, takže tam má asi na starostu loď. I'd invite you to make yourselves at home, but Ale... So is everybody on board and ready to go? You're selling, I'm buying. To má docela odpich, ta loď. Tak on nekecal, mu je fakt blbě na vodě. That's it, get it all out. Yeah. You wanna go lie down? Yeah. You know, maybe I should. Oh boy. Let's see those hot picks. What about over here? That's pretty far out of the way. I'm just thinking about backup targets in case we don't find anything on the dive kit. Listen, to be honest, I've never heard of this wreck you're looking for. Usually these things are crawling with divers. Yeah. This one's different. To je úplně jasný. Budou hledat. I know some nice places where you can. Budou hledat tu loď, která byla v úvodu. Brett udělal domácí úkol, Brett si byl jistý. Nevím, zkusíme. Brett did his homework. If he says a wreck's here, it's here. Jo, to jo. Okay, look, you're the client. I'm just saying we don't have unlimited daylight. I'm gonna go help Conrad and Julia with the camera. What you got? Feast your eyes on this. To bude stopro ta loď. Brad's calculations were right on the money. Always bet on Brad. Yeah, kid's a whiz. We should thank him. Fliss! We found a plane. Yeah? Yeah, looks like World War II. We are ready to dive. Počkejte, letadlo teda? Myslím, že to je loď? Technically, we should call this in to port authorities. As an unreported wreck? Well, technically. Are you sure you don't want to do this the right way?
žádné potápění, koho to zajímá, zklamaně, naštvaně, koho to zajímá, já nevím, zklamaně, nevím, nebudu naštvaný. Are you saying we shouldn't dive? The right way. Come on, what is this, kindergarten? I had to bring it up. If we just go down and take a look, who's gonna know? Fine, as long as you're quick. And don't touch anything. To stejně nikdo nepozná, když tam něco budeš šát. I wait to be the first one down there. Can you imagine? Untouched? We should be ready to get you guys in the water in a few. I'll set up the tanks. The boys will do the final checks. Take a look at the camera, see if you can find anything useful. Righto. Hey, maybe you should check on your bro? Tak jo, a teďka asi hraju, jo. Jak on se jmenuje ten týpek? Alex. Můžu si tady nějak proklikat ty postavy jednotlivý? Jo, počkej, takže Alex je tady ten, Brett je ten jeho brácha, Konrad je takový ten blondiák, Phyllis je ta velitelka té lodi a Julie je jeho holka, toho Alexe tady toho, OK. Tady se nám už něco objevilo, že jo? Návrh, co to je? Brett řekl Alexovi, aby si to promyslel. Hele, já s tím asi můžu i nějak hejbat, to je zajímavý. Tajemství nemáme nic a tady taky nemáme nic. Tak, každopádně tady si to video zastavíme a do hlubin se podíváme až v dalším díle. Takže já doufám, že se vám tenhle nový formát videa líbí. Ze začátku jsme tam měli několik takových menších lekaček, ale na rozjezd si myslím, že to bylo dostačující. Takže ještě jsem se nerozhodl, jak dlouhý tyhle videa budou. Počítám, že hodinu a půl jako videa z Gothica to mít nebude, to nechci. To si myslím, že se na tohle ani nehodí. Chtěl bych to asi držet něco kolem těch 40 až 45 minut. A ještě jsem se ani nerozhodl, jestli to bude vycházet pouze jednou týdně, a nebo jestli to bude vycházet dvakrát týdně. To uvidíme. Každopádně 100% se uvidíme příští sobotu a možná se uvidíme i v průběhu týdne. Takže já moc doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud ano, tak nám to můžete napsat do komentářů, dát like a nebo úplně ideálně odběr, to nám pomůže úplně ze všeho nejvíc. Takže já vám ještě jednou moc děkuju za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videa. Ať to bude kdykoliv. Zatím se mějte a čau.